Ahoj všem, jsem Zdeněk, sloužím v Praze na eskortách a tohle je můj den. Přivezeme dva zadržení za vydírání. Je tam stanovený bezpečnostní riziko z důvodu pokusu o útěk nebo o vysvobození dvou osob. Na Loso 717 do eskorta Praha a vrzde potřeby. Bere do vazby. To obviněný v***, kteří bere do vazby. Luna Loso 717, konec eskorty a základna. Tak co, všechno dobrý? Super, dík. Pojďte na chvilku na chodbu, jo? Kontrola cel, položte si tu deku na postel. Tady čelem ke zdi. Tak běžte zpátky. Tak se mějte jako jednou službu. Čau.